Dobře, jsem se vůbec nekouk. Krásné ráno. Tak. Hlavně jsem byl domovný skoro v letečeném kánu. Dáme, minimálně, protože živé, protože zkrátky vyklidnických důmů máme u sebe a říkám v tom počtu, který tady je, byste mohli být dva v řadě a hlavně v posledních Brulovicích nikdo. Že? Ty tu se rád něco máš zahráčit po kasách, tak jsem dopředu. Bude já klasika, kdo se nespěl do poslední řady, promluvila nejpěr vstavit na hákama. Dva týždě. Cože? Tak spíš hloupý. Hloupý. Jakýkoliv přátelé na telefonu jsou nepovolení, jo? Všichni lidi mají
sluchátek uší, tak si ho nádím v druhý a podobně, no? Něco to tam říká. Ano? Tak. Jo, jsme tady na nějaký spravodajce, jako děti šli valný, takže by to tam měl. On tu mít, ne? Jo, takže jenom, že jsem udal z toho kuku, ale někdy jsme vůbec nic nevěděli. No, takže jsem našel Markáku, říkal, jak jsem vezme ručičku, on říkal, to je takový jednoduchý přístroj, tak a projedu pěkně frekvence, on to udělá dílu do ucha a... Tak, jo, konec srandy, jdem na to. To asi na klo moc neprovíště. Stupně. Jo. Jsem tady zažil, že měl být tady takhle v kapse mobil, na mobilu všechny moje prezentace a dlužu je jima listoval a říkám jenom za to, že jsi tak dobrý a nevíš, který prezentace to je. Tak si tu pečku zasloužíš. To si říkali, to by bylo kontumačně, ne? To by měli ještě papíry.
Sega to bylo lepší. Ještě horší. Nic nechci. Thank you.
Tady jsem chytil. Vůbec se v tomhle nevidím. Já jsem to viděl na tamtom. Tam jo, ale tady vůbec nechápu. Tak to je no právě.